Čau lidi, je tu Matez22 Hauser a jeho první let's play hry na PC. Jak vidíte, je to hra Johanka s Arkou. Tuto hru jsem objevil před 3 roky, kdy byla součástí CDčka Počítač pro každého. Hra mě velice překvapila svou nenáročností a skvělou hrou. Takže, ať se vám to líbí a můžeme jít na to. Johanka s Arkou, Wars of Warriors, první mise. Určitě bych vás chtěl upozornit, že budu dělat videa ze všech misí, takže není žádný problém. Budu vám ukazovat různé typy a tak dále. Můžeme začít. Tento sympatický muž bude náš kolega celou hrou. Jmenuje se Jean Zmetz a právě nám vysvětluje základní ovládání hry. Johanka se dokáže bránit, samozřejmě i útočit, slabým kombem, anebo velkým kombem, nebo kombinací. Kombinací je mnoho. Myslím, že můžeme jít bojovat. A jdeme na to. Tak, jak můžete vidět, boj je naprosto jednoduchý. Bojovali jsme proti jednotkám, proti lehkým jednotkám anglické armády. A teď samozřejmě sbíráme a otevíráme bedny, protože v bednách je spousta zajímavých věcí, které se nám hodějí. Ať to jsou životy, nebo, no teda ne životy, ale samozřejmě, že věci, kterými doplňujeme životy, což je chleba, malý chleba, ryba, kýta a jiné. A nebo jablka, která nám doplňují energii na komba. A první takový malý tip. Samozřejmě, že jsme ve středověku, takže se tu používá luk a kuš. A tady v této bedně můžeme nalézt 10 čípů. Jak vidíte, hra sice nemá úplně nejlepší grafiku, ale komu to vadí? Mně rozhodně ne. Je to úžasná hra, krásně se hraje, ovládání jednoduché a přesné. Názorně jsem vyzkoušel luk. A zničil tím druhý typ anglické armády, což je lučišník. Jak můžete vidět, tak bojuju s kombinací komba. Je to nejúčinnější. Když jsme u lučišníků, tak bych vás chtěl upozornit na to, že i tady v těch malých oddílech funguje jednoduchý princip. Funguje potom při celé hře. Kdykoliv máte lučišnický a vojenský klasický oddíl, třeba lehké pěchoty, automaticky vždycky, co první musíte udělat, je jít do lučišníků.
Lučišníci totiž se nikdy nepouští do boje a jenom koukají a střílí. Což se vám potom může vymstít. Spadnete na zem, nevylečíte se včas, lučišník do vás jednou střelí a jste mrtví. Samozřejmě, že lučišníci jsou lehčí vojáci, takže je rychle jít běhat, což nám znepříjemňuje samozřejmě jejich zabití. Jinak před šípy se dá bránit klasický Q, anebo prostě jednoduše uskočit nebo uhnout. Když zmáčknete dvakrát za sebou rychle jednu klávesu, tak Ionga udělá tohle a tím se vyhne. Samozřejmě, že komba nejsou nekonečný. A teď tady se něco děje, můj spolubojovník mi žádá o pomoc. To jsem poznal podle toho, že začal mluvit francouzsky a nad jeho igongou vpravo dole se zobrazily dva skřížené meče. A je tu další novinka. Náš spolubojovník se dostal na druhý level. Což znamená, že získal výukové body, které mu zlepší jeho dosavadní komba a statistiky a schopnosti. Tyto body jsou velmi cenné a bez nich se neobejdete. Získávají se úplně jednoduše. V levo dole máte v procentech zkušenosti, na jakém jste levelu. A jak získáváme asi zkušenosti? Samozřejmě zabíjením nepřátelských jednotek. Samozřejmě i za vedlejší mise, kdy zachraňujeme nevinné děti ztracené v lese, nebo doprovázíme kolonu a tak dále. To všechno nás ještě čeká. Potkali jsme francouzské vojáky. A máme tu první vážnější úkol. Náš úkol je doprovodit tyto vojáky do Orleánu, aby předali dopis od vévody z Alençonu bastardu orleánskému. Je to samozřejmě úkol této mise, který trošku nezapadá do příběhu stoleté války ve Francii, ale my jsme ho do této mise dostali, takže si nebudeme stěžovat. Prostě ho vykonáme. Když jsme potkali tyto vojáky, tak se automaticky, nemusíte se o to zatím starat, přesunou pod velení Johanky z Arku. To poznáte tak, že vlevo dole, jak je ta hlavička, je vlevo dole číslo 2, což ukazuje počet jednotek. Johanka má omezený počet jednotek, podle toho, jaké má, na jaké úrovni má vůdcovství. To si upravujete, když si otevřete svůj batůžek s tisknutím F1, kde máte i svůj inventář na zbraně, na jídlo, na talismany a na komba. Jinak takový to, jak Johanka vždycky skočí na tou mrtvolou, tak to se provádí klávesou Q, která slouží při útoku k obraně. Při útoku samozřejmě protivnických nepřátel. To byla blbost, co jsem řekl. Jinak hra je doložená hezkou hudbou, takovou, která vám nebude vadit, a když jo, tak ji slumíte. Ale ta hudba je milá a automaticky se mění, v jaké pozici se nacházíte, jestli bojovné nebo v míru milovné.
Tady můžete vidět, jak to vypadá, když je víc slučníků pohromadě, že to dělá celkem solidní bordel. A nebo když takhle necháte útočit dva cizí vojáky na vašeho generála. Jak vpravo nahoře vidíte mapu, tu přepínáme stisknutím tab. Můžete slyšet ten příjemný podklad hudby. Tak, teď jsme získali novou zbraň. Když získáte novou zbraň, nový talismán, cokoliv, co jste ještě nenašel v celkově ve hře, tak se vám ukáže toto okénko, které vám dává základní popis zbraně, její proporce a pro koho je určená, což je velice důležité. Samozřejmě je tu i název přeložený do češtiny, ve francouzštině by to bylo samozřejmě schá. Jinak jste tam viděli šaršoun, meč, 20% k ničení a tak dále. Tohle to všechno se přidává ke schopnostem vašeho bojovníka. V průběhu hry si samozřejmě můžeme vystřídat postavy, můžeme se je mezi sebou střídat. Zatím to však nemáme zpřístupněné. Můžete teda potom bojovat, jak tady za toho Jeana de Menze, nebo za Laíra, což je další generál, nebo za vévodu Alencona, což je další generál. Francouzských generálů potkáte dost a anglických ještě víc, aby to bylo zajímavější. Všechny postavy jsou reálné z historie, ani jedna není fiktivní. Jinak, když to budete mít v češtině jako já, tak ten překlad je bez cenzury. Takže můžete potom vidět vlastně i jak se ty Angličani chovali. Jak vlastně na ty Francouze byli hnusný. A jak na Johanku byli hnusný. A to taky ještě není úplně všechno, co vás samozřejmě ve hře čeká. Ty komba, co tady děláme, tak ty se samozřejmě levlama zvyšujou. Takže potom tady z toho jednoho seknutí máte kombo, při kterém děláte skok, vrut a já nevím co ještě. To samozřejmě všechno nás ještě čeká, o nic nepřijdete. No a je tu Orlán. Hlavní město a pevnost, která je pro nás ve hře velice a velice důležitá. Nějaký lagy? Nevadí. Ve hře je důležitá protože se kolem ní odehrává spousta a spousta misí. Posol se nám už blíží.
Pojď posle. Nechce se ti. Pojď, jsi doma, běž. A, už. Už běží. Ale nějak divně. Ne. Už našel správný cíl. A je to tady. Tak. Teď už můžu oficiálně potvrdit, že první mise se nám chýlí ke konci. Zvládli jsme úkol. Dovedli jsme posla do města. Ano. Je tu vítězství, konec první mise a konec i našeho videa. Doufám, že se vám líbilo. Budu rád za lajky, za palce, za případný odběr. Mějte se hezky, Mateus 22 Hauser.